Čím je v teraz zemi najlepšie na svete? Čo to je? Slovensko je najlepšie v... Ha! Netuším. V korupcii. Vítejte u dnešního videa. Každý stát na světě má něco, v čem naprosto vyniká nad ostatními. Ať už to bereme pozitivně, či negativně. V čem podle vás je nejlepší Česká a Slovenská republika? Napište mi váš tip dolů do... Česká a Slovenská republika je najlepšia v tom, že má najpěknější ženy podle mě. To by som tam napísal hned druhá výstku, ahoj. ...komentářů a později ve videu se dozvíte, zda jste měli pravdu. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. To si pozorujem, Slovensku a Česku chcem vidět. Začneme hezky od západu k východu, abychom v tom neměli úplný guláš. A jako první se podíváme do Kanady. Kanada se pyšní jakožto nejvzdělanější země na světě, kde asi 54% populace dokončilo nějakou formu terciálního vzdělávání. Tedy více než polovina obyvatelstva má vysokoškolský diplom. Dále je Kanada největším producentem javorového sirupu na světě. Já, to je strašná fotka, Hento. Spojené státy jsou nejvíce dominantní ekonomickou a vojenskou velmocí na světě. Kromě toho jsou také místní obyvatelé nejvíce ovlivněni popkulturou díky nekonečné produkci nových filmů, hudby a skandálů celebrit. Spojené státy, co se týče přírody, zvířat, obyvatelstva či jídla, mají mnoho prvenství a nesmím také zapomenout na pivo, jelikož ve Spojených státech je vůbec nejvíce pivovarů na světě. Power. Ameriky by se nevázle. Jdeme dále na jih, a tedy do Mexika. K Mexiku se velmi často přirovnává tequila. Tento oblíbený alkoholický nápoj Mexiko exportuje do 96 zemí světa, což z něj dělá největšího obchodníka s tequilou na světě. Mexiko je také považováno za nejpracovitější zemi na světě. Průměrný zaměstnanec stráví 2246 hodin v práci každý rok, což je asi 30% celého roku. Kuba má nejvíce vítězství z mistrovství světa v baseballu s celkem 25 zlatými medailemi. Zároveň je ale také jednou z posledních zemí světa se socialistickým režimem. Venezuela je domovem největších světových zásob ropy a nejlevnějšího plynu na světě. V současné době zde stojí 1 litr plynu jen 1 cent. Kolumbie je největším výrobcem kokainu, kdy za rok 2015 vyprodukovala neuvěřitelných 495 tun. Ekvádor má nejvíce biologické rozmanitosti na kilometr čtvereční. A taková Brazílie se pak pyšní nejvíce vítězstvími ve světovém poháru FIFA, který vyhrála celkem 5x. Dále je Brazílie známá po celém světě svými karnevaly, hudbou a tanečnicemi. Na brazilském území také leží největší tropický deštný prales na světě, a to amazonský prales. Co se týče Peru, tak zde přežila největší populace původních domorodých Američanů a celkem 45% místních obyvatel jsou původní Indiáni. Chile má zase rekord v nejsilnějším zaznamenaném zemětřesení na světě, tedy 9,5 stupně Richterovy škály. A nakonec Argentina má nejvyšší spotřebu hovězího masa na jednoho obyvatele. Průměrně zde jeden člověk sní 65,2 kg masa za rok. Nyní se přesuneme do Evropy a pro nás možná známější prostředí. Už to jde. Takové Španělsko je největším světovým producentem oliv a je také známo jako nejtolerantnější země, co se týče osob s menšinovou sexuální či genderovou identitou. Francie je pak nejnavštěvovanější zemí na planetě. Velký podíl má jak hlavní město Paříž, tak i města francouzské Riviéry. Francie je také producentem nejlepších vín na světě, ale nejvíce se zde konzumuje whisky. Whisky food? A má svými červenými autobusy a často měnícím se počasím má také mnoho prvenství. Čo? Například samotná královna Alžběta II. Je nejdéle vládnoucím panovníkem v anglických a britských dějinách. Doposud je to 66 let. Ve Spojeném království má také sídlo nejvíce miliardářů na světě. Irsko má proti tomu nejrychleji rostoucí ekonomiku v Evropě za poslední 4 roky a je tak na světové špičce v poskytování kvalitních pracovních podmínek. Na Islandu žije pouze něco málo přes 300 000 lidí, což je dáno zejména jeho polohou a místní nehostinnou vulkanicky aktivní přírodou.
Proto dvě třetiny obyvatel žijí pouze v Reykjavíku. Díky tomu má ale Island nejvyšší procento uživatelů internetu. Celých 92% obyvatel Islandu je připojeno k internetu. Praktickou zemi na světě. Zároveň jsou její obyvatelé také nejšťastnější na světě. A mají zde nejvyšší životní úroveň na světě. Kde jsou nejšťastnější na světě? Kratickou zemi na světě. Zároveň jsou její obyvatelé také nejšťastnější na světě. A mají zde nejvyšší životní úroveň na světě. To jak vidí, dobře, že Norsko, zdá se tedy, že Norsko je ideální zemí k životu. A to kurva jak vidí, Švédsko má nejlepší podmínky a zároveň nejvyšší počet rodičovských dovolených. Ženy mají povoleno 68 týdnů a muži mají na rodičovskou dovolenou vyhrazeno až 18 týdnů. Finsko má nejvyšší spotřebu kávy na světě. Průměrný člověk zde vypije 2,64 šálku kávy každý den. To je dost, 3 kávy denně. Dánsko je pak považováno za nejméně skorumpovanou zemi světa a zároveň je také významným producentem větrné elektrické energie. 9000 IQ má ten člověk, co robil to video, protože já čekám na Česku a Slovensku a ten blázen to dá isto až si na konci. Určitě, že? Lebo by som to zrušil už, vieš? Pozrel by som si Česko a Slovensko a hneď by som to dal do piče. 2000 IQ. Mám hlad, čau, dále Nikto, alebo ja, hello. Máme nizozemské. Čauže, boys. Dokážete si typnout, v čem je nejlepší? Pokud je váš typ nejvyšší koncentrace jízdních kol, tak jste na správné cestě. Skipy, čau. Na 17 milionů obyvatel je v Nizozemí přibližně 22,5 milionů jízdních kol. Čo? Náš soused Německo je v mnoha vědeckých a technologických oborech považováno za světového lídra. Německo. Životní úroveň je v Německu vysoká a v zemi funguje velice rozvinutý systém sociální pomoci. Německo je také největší světovou velmocí v zimních sportech. Především v biatlonu, jízdě na bobech, jízdě na saních nebo v rychlobruslení. Česká republika je ve světě známá jakožto producent nejlepšího piva. České firmy jsou také naprostou světovou špičkou ve výrobě mikroskopů, zdravotnických lůžek nebo strojů na výrobu nanovláken. Co se týče náboženství, tak Česká republika je také považována za nejvíce ateistickou zemi na světě. Slovensko zase oproti tomu vyniká svojí přírodou a památkou. Takže jsi ateistí, čet? Zemi na světě. Je také považována za nejvíce ateistickou zemi na světě. No a čo? Slovensko zase oproti tomu vyniká svojí přírodou a památkami. Například takový Spišský hrad je nejrozsáhlejší středověký hrad ve střední Evropě. No, tam jsem nebyl. Dobšinská ledová jeskyně je zase nejstarší jeskyní v Evropě. Zdejší příroda je tedy neobyčejně pestrá a rozmanitá. Nabízí téměř všechno, co se jen může v mírném zeměpisném pásmu vyskytnout. Maďarsko je údajně největší zásobárnou pornohereček. Rakousko má zase nejvíce... Čo? Maďarsko je největší zásobárnou pornohereček. Proč o tom nebavím viac? Párnou pornohereček. Strašné. Rakousko má zase nejvíce placeného volna pro zaměstnance. Až 43 dní v roce. V Itálii se nachází nejvíce kulturních památek zapsaných na seznamu UNESCO. A Itálie je také známá pro svoji často měněnou vládu. Tam od konce druhé světové války to bylo celkem 63krát. Švýcarsko je nejdražší zemí na světě, kde můžete žít. Řecko má nejvyšší spotřebu olivového oleje na světě. Až 26 litrů oleje na osobu ročně. A takové Chorvatsko mezitím vede v počtu transplantací ledvin. Zajímalo by vás také, kde mají vůbec ten nejrychlejší internet? A nebo kde žijí nejzdravější lidé na světě? Pokud ano, tak pro vás vytvořím ještě druhý díl, kde si projdeme další země, například Afriky či Asie. Nejzdravější lidé na světě. To by mě zajímalo, kdo žije, kde nejzdravší lidé na světě, kde žijí. To by mě zajímalo, ty kokot. Chcete ještě dvojku? Dáme ještě dvojku? V Rusko myslíte, že jsou nejzdravší lidé na světě? Proč? Thank you.
Bye.